Tak, dobrý večer, srdečně vás vítám na dnešní Pravdě. Jmenuji se Natálie Krhartová a jsem studentkou 5. ročníku Všeobecného lékařství na Univerzitě Karlově v Hradci Králové a také jsem členkou neziskové organizace LUNO. Spolu s našimi hosty, které vám za chviličku představím, si dnes budeme povídat o prsou. Přednášku pořádá nezisková organizace LUNO za podpory nadace PPF. Cílem vlastně organizace LUNO je vzdělávat veřejnost v oblasti prevence. Naší první kampaní byla kampaň Prsa koule, která se věnuje prevenci v oblasti onkologie. Další kampaň Žiješ srdcem učí vlastně laickou veřejnost, jak se správně starat o svoje srdce a cévy. Naší další kampaní je Dole dobrý a ta se vlastně zabývá reprodukčním zdravím. A naší úplně nejnovější kampaní je kampaň Dobré nitro a ta se věnuje duševnímu zdraví. Tak a nyní bych vám už ráda představila naše hosty. Tak, dovolte mi představit naši ambasadorku, paní doktorku Petru Štajerovou, kterou můžete vlastně znát z našeho prvního dílu podcastu Jak jinak než o prsou. Je lékařkou v oboru radiologie a zobrazovacích metod se specializací v zobrazení prsů. Pracuje ve Všeobecné fakultní nemocnici a má zkušenosti z několika pražských screeningových center. V současnosti se s ním můžeme potkat také v Mama centru Zahradní město. Paní doktorka pravidelně přednáší na českých i zahraničních konferencích a podílí se na projektech a publikacích v rámci diagnostiky a léčby nádoru prsu. Je odborným garantem neziskových organizací LUNO a Amélie a zároveň se věnuje tanečně pohybové terapii, pracuje s klienty s onkologickou diagnózou, klienty s poruchami příjmu potravy a s lidmi z pomáhajících profesí. Dobrý večer, paní doktorko. Dobrý večer, děkuji za úvod. Tak, já bych představila našeho dalšího hosta a tím je paní Pavla Sadílková. Paní Pavla žije v Ostravě, má 2 14-leté děti a pracuje na realitním trhu. Před 2 lety byla při pravidelné kontrole objevena 3 ložiska v prsu. Následně podstoupila jednostrannou mastektomii a rozhodla se s námi tuto zkušenost sdílet, za což jsme jí moc vděční. Dobrý večer. Dobrý večer. A naším posledním hostem je paní Katarína Kepák. Dobrý večer, paní Kataríno. Dobrý večer. Katarína vystudovala speciální pedagogiku a andragogiku na Univerzitě Karlově a na Masarykově univerzitě. A nyní pracuje pro český startup, který se věnuje 3D aplikacím. Ve volném čase se snaží stále pracovně i osobně vzdělávat, cvičit jógu a meditovat. Zároveň je pacientkou s pozitivní BRCA 1 mutací, kterou zdědila po matce. Kvůli této mutaci je sledována na Masarykově onkologickém ústavu v Brně a je také po preventivní oboustranné mastektomii. Tak, tímto bych představila naše hosty a ještě bych ráda na úvod zdůraznila, že vlastně po celou dobu trvání naší panelové diskuze může naši diváci podávat vlastně, dávat nám anonymně dotazy přes aplikaci Slido. Odkaz na tuhle aplikaci naleznete v popisku tohohle videa nebo v komentářích. Vaše otázky pak zodpovědí naši hosté vlastně na konci toho live streamu, kde jsme si na to vyhradili prostor. Tak a já bych začala už naším prvním blokem. V naší kampani vlastně Prsa koule učíme ženy, jak se prsa jednou měsíčně samovyšetřovat, což znamená, jak si na ně správně stáhnout a jak si je správně prohlédnout. Jsme velmi rádi, že naše pozvání přijala i paní doktorka Petra Štajerová, která v tomto bloku odpoví na otázky týkající se prsou, jejich onemocnění a mamografie. Tak moje první otázka, začneme úplně jednoduše, paní doktorko. Co to vůbec prsa jsou a jakou mají funkci? Tak prsa jsou vlastně jakoby párový orgán na hrudní stěně a ta funkce je v podstatě dvojí taková zásadní. Jedna je pro
vlastně děti, je to zdrojem, je to žláza, která produkuje po porodu mléko a je velmi jako chytrá, takže to mléko vyrábí zrovna tak, jak ho právě ty děti potřebují. A to je hrozně jako výborný systém. Druhá věc je samozřejmě, že to je součástí takzvaných sekundárních pohlavních znaků. To je takový vznešený název pro to, že se díky němu vlastně to součást naší ženské identity a toho, jak se cítíme být v těle jako žena. A to, co nám vlastně nějak je součástí naší atraktivity. A proto je to i tak velké téma, když potom vlastně od ty prsa přijdeme nebo nepřijdeme. Děkuju. Na workshopech zmiňujeme, že průměrná velikost prsu v ČR je D a publikum nám to nechce věřit. Dokonce přišla už i otázka, jestli tomu tak opravdu je. Tak co je na tomto tvrzení pravdy? No, já myslím, že to určitě jako pravda je. Řeší se to hodně regionálně. Třeba v Praze nebo v velkých městech ta velikost je o něco menší, na venkovech spíš větší, ale je to taková, to jsou takové anekdotické moje dojmy podle toho, jak se o tom bavíme s kolegyněmi. Je pravda, že třeba ženy, které, nebo prodavačky, které prodávají spodní prádlo, tak říkají, že vlastně velikost prsů se rok od roku nějak trošku zvětšuje v průměru. Takže i s věkem dřív bývalo vlastně takovým trendem, že žena, když stárla, tak se ty prsa zmenšovaly a teď se velmi často ty prsa o něco zvětšují. Mm-hmm. Takže na to Dčku určitě dosáhneme. Jo, tak jo. A tak my už teda víme, k čemu ty prsa slouží. A moje otázka zní, čím kromě nádoru ty prsa mohou onemocnět? No, nádor je opravdu, zhoubný nádor je opravdu jedna z mnoha věcí, které se tam můžou objevit. Nejčastěji, když řešíme problémy žen, tak nejčastěji je to vlastně jakoby jenom zduřelá mléčná žláza, která reaguje v hormonálním cyklu nebo je pod vlivem hormonální antikoncepce, hormonální substituce. A vlastně většina žen, které i těch, které mají problémy a chodí k nám, tak je vlastně nakonec zdravá. Dál můžou mít ženy spoustu různých benigních, čili nezhoubných onemocnění, takových třeba hormonálních změn ve smyslu cyst, nebo takových vazivových nezhoubných klubíček, kterému se říká fibroadenomy. Případně můžou mít různá onemocnění z bytnění té mléčné žlázy, ale všechno to jsou jako nenádorové změny. Je spousta diagnóz, co bychom tam našli, ale ve většině případů ty ženy jsou zdravé. A nádory maligní, zhoubné, jsou takovou menší součástí toho, co tu mléčnou žlázu může postihnout. Děkuji. A zeptám se ještě teda, kolik žen a v jakém věku nejčastěji onemocní rakovinou prsu v České republice a kolik žen přežije? V České republice každý rok se nám to trochu zvyšuje. Teď jsme na o něco více než 7 000 ženách za rok s novou diagnózou karcinomu prsu. Ty ženy, které to přežijí, tak těch je valná většina, zejména díky prevenci, zejména díky účinné léčbě, takže zhruba 85-80% žen tu rakovinu prsu přežije. Nejčastěji ženy onemocní ve věku, řekněme, 50-70 let. To je takový jako největší ten pík tam. To riziko se zvedá někdy po 45-40 roce věku, kdy vlastně začíná prevence. Mm-hmm. A jaké jsou ty rizikové faktory pro tu rakovinu prsu? No, nejčastěji je to nějaká genetika, respektive rodinná zátěž. Ve chvíli, kdy mám v rodině třeba maminku, která onemocnila, řekněme, v 45 letech, tak to riziko pro mě jako její dceru je relativně vyšší. Samozřejmě přispívá tomu kouření, obezita, nějaký jakoby nezdravý životní styl, málo fyzické aktivity, stres je velmi významným faktorem. Třeba se ví, že práce na směny je taky rizikovým faktorem vzniku rakoviny prsu. Zevní hormonální vlivy, to znamená hormonální substituční terapie, po delší dobu je rizikovým faktorem a mnoho, mnoho dalších, které jsme ještě asi jako nevyzkoumali. Mm-hmm. Kouření jsem říkala, možná jsem neříkala kouření, důležitá věc. Kouření. To je zajímavé, o té práci na směny jsem právě četla v knížce Proč spíme, že dokonce v Dánsku lidi, vlastně ženy, co pracují takhle na směny, dokonce odškodnili. Takže je ta souvislost určitě jako prokázaná už vědecky. Je, právě jo.
Tak jo, děkuju. A než si povíme, jak se nádor prsu může projevovat, tak se obracím na vás, paní Pavlo. U vás byl nádor diagnostikován při pravidelné kontrole. Měla jste před ní nějaké příznaky? Tušila jste, že se s vaším tělem něco děje? Ne, neměla jsem sebe menší náznak nějakého problému v těle. Vůbec jsem netušila, že mě něco takového potká. Šla jsem na pravidelnou kontrolu ve 45 letech poprvé, ve 47 letech podruhé, kdy mi ta tři ložiska teda našly a nic tomu nenasvědčovalo, že by tam něco mělo být. Byla jsem velice překvapená. Mm-hmm. Děkuju. Tak paní doktorka, jak je to teda s těmi projevy? No, tak jak to říká paní Pavla, to je vlastně nejlepší scénář, jo? Žena, která vlastně neví o tom, že jí něco je a najde se to při běžné kontrole, protože čím vlastně menší je ten nádor, to znamená ve chvíli, kdy ta žena ještě neví o něm, tak tím má taky nejlepší vyhlídky do budoucna a je to jakoby nejméně rizikový nebo a nejméně zatěžující i léčbou, takže proto se ta prevence provádí. Čili to je jeden ze scénářů, kdy ten nádor zjistíme. A potom je skupina žen, která přijde s nějakými problémy. Nejčastěji je to, že si nahmatá bulku. Samozřejmě ideálně díky samovyšetření, které lůno učí. Případně to může být třeba zatažení bradavky, výtok z bradavky, kdy může z bradavky vytéká různá tekutina, nejčastěji třeba krev nebo taková jakoby vodová sekrece, taková nažloutlá vodička. Někdy to může být takové zesílení kůže, někdy si tu bulku může nahmatat v podpaží, to může být první známkou nádoru prsu a tak. Dobře, my jsme zmínili ten pravidelný screening, vlastně mamograf, tak moje otázka na paní doktorku, koho se to vlastně týká, jak často by se to vyšetření mělo provádět, jak dlouho trvá, jestli to nějakým způsobem bolí a kdy vlastně dostane ta pacientka výsledky. Vyšetření mamografem se provádí každé 2 roky, začíná se od 45. roku věku a podle vyhlášky je to zdarma hrazeno ze zdravotního pojištění každé 2 roky. V České republice byl zrušen ten strop, ta horní hranice screeningu, to znamená, že dokud žena dojde do mamografického centra, tak může přijít na screening, čili máme i ženy, kterým je třeba 85 a 80 a chodí stále na prevenci a někdy opravdu najdeme nějaký malý nádor relativně vlastně včas, což je perfektní. Já jsem také zapomněla druhou část otázky, omlouvám se. Ne, to nevadí. Jak často, to jsme hasně říkali. Jo, jestli to bolí. Jak dlouho trvá, jo, a ty výsledky. Jasně. To vyšetření samotné trvá pár minut, dělají se vlastně 4 obrázky, 2 z každého prsu, takže je to zhruba na 5-8 minut plus minus. A ty snímky se potom vyhodnocují 2x 2 nezávislými lékaři. To znamená, že to vyhodnocení nějaký čas trvá. A některá pracoviště vám řeknou předběžně, přečteno jedním lékařem, jestli jste zdravá nebo ne a pošlou vás pryč. Některá si počkají na to druhé čtení a posílají třeba SMSku, případně posílají ten nález domů či ošetřujícímu lékaři. Takže buď se to dozvíte relativně brzo, nebo se vlastně dá nějak třeba zeptat, nebo dá se zavolat. Jestli to bolí, tak vyšetření to není úplně příjemné, u zubaře to taky není úplně příjemné, na gynekologii taky úplně ne. Je to vždycky o šikovnosti té laborantky, takže když se domluvíte s tou laborantkou, že se to stlačení toho prsu, ke kterému musí nutně dojít, tak si ho tak jako nadávkujete spolu, kolik vlastně ta žena je schopná unést, tak se to dá udělat relativně jakoby snesitelným, to vyšetření. Mm-hmm. Tak já bych se k tomu ještě zeptala na názor našich dalších hostů. Jaké to vyšetření bylo pro vás tím mamografem? Kataríno, jestli jste vůbec byla někdy na tom mamografu? A Pavlo, jestli vlastně chodíte na to vyšetření i nadále? Tak to by byly moje otázky na vás. Tak jak můžem, tak já začnu. Já už jsem na mamografe byla a mně to bylo vlastně doporučené od 25. roku kvůli tomu, že jsem vlastně nositelka pozitivnej BRCA 1 mutácie a jako jsme už vzpomínali, já jsem sledovaní v Masarykovém onkologickém ústave v Brně a tam mi vlastně vykonávají všechny screeningové vyšetrenia. Já jsem to asi nějak jako nebrala, že by jsem se toho děsila, toho vyšetrenia. Vlastně brala jsem to jako rutinu, další vyšetrenie, které může mi pomoct v rámci tej prevencii. A
Takže já jsem to mala jedenkrát a potom vlastně jsem už mala operaci preventivních odstranění prstů, takže vlastně od tedy jsem tam ještě na mamografii novej nebyla. Mm-hmm. Tak a paní Pavlo? No já bych taky řekla, že to vyšetření mamografem není nic strašného, je to běžná prohlídka a my osobně teda u mamografu ty nádorky zjištěné nebyly a až následně na sonografu byly spatřeny. Jo, takže bych chtěla říct, že ten mamograf asi není úplně, úplně neodhalí všechno. Jo, takže mi to sonografem teprve pan doktor sdělil. Tak to můžeme se rovnou zeptat na názor paní doktorky. Já se možná paní Pavlo zeptám, vy jste šla na mamograf a pak vám řekli, že mamograf je v pořádku, poslali vás domů a potom vás dozvali znova? Ne, mě vzali na mamograf, tam říkali, že to vypadá v pořádku a na sonografu vlastně, až jak jsem byla na sonu prsa, tak pan doktor se tam zdržel na tom jednom místě delší dobu a tam mi to diagnostikoval. A to sono se dělalo v ten samý den, jo? Ano. A kdo vymyslel, že to sono bude ten den? To já jsem byla už 45 poprvé a to je jedno kolečko. Oni tam mají na obou. Medici, kam chodí. Ano, tak dávají mamograf a hned na to sono. Jo. Takže vlastně to brala, že jdu po sobě na obě, tak jak jsem byla zvyklá k tomu. No. Určitě, tohle je takový scénář, který vlastně, já s něm snažím rozklíčovat, jak to bylo. Hodně často právě mají ženy pocit, že se to našlo až na sonu, protože právě ta komunikace s tím lékařem o tom, že tam teda něco je, probíhá až po té sonografii. Jo. Většinou vlastně ženy je tak, že jde na mamograf, jsou posláni nějak domů a ty snímky se následně vyhodnocují nebo hnedka po tom pořízení toho mamografu se na ně někdo podívá a říká, hele, je potřeba ještě udělat sonografie, ale ne z toho důvodu, že bychom jako třeba nevěděli nebo tak, ale protože právě tušíme, že na tom mamografu už něco je a už se jdeme cíleně podívat jako tím ultrazvukem na to konkrétní místo. Jo. Takže někdy vlastně to trochu mate a říkáme, že ten mamograf to jako neviděl, protože jsme se to dozvěděli až po sonu, ale to sono je takovým logickým následným postupem, který se dělá prostě proto, že jako už víme, že tam něco je a potřebujeme si to ověřit a doplnit a změřit a pohovořit s tou pacientkou. Ale samozřejmě nezastírám to, že někdy, když je ta žláza takzvaně bohatá, hutná u těch žen, které jsou právě mladší a mají takzvaná hutná prsa, tak někdy to sono je vlastně to, co to odhalí, protože to mamograf někdy nevidí. Ale těch žen, které mají takzvané hutná prsa, je zhruba 10%. Takže u většiny žen ten mamograf je zásadní metodou, která to vlastně pozná. Tak jo, děkuju, super. A paní doktorko, mají na mamograf docházet vlastně i pacientky, když jsou v jednostranném odstranění prsu? No, mají ještě druhý prst, takže ten je potřeba vyšetřovat, takže určitě ano. Dobře, a jak se vyšetřují velmi malá prsa, například velikost A, může žena vlastně i přesto na mamograf? No, my jsme schopni osnímat hubeného kluka. A ten má velikost takovou jako minus A, jo, takže vlastně jako velikost A pro nás není vůbec žádný problém a těch informací, které získáme, není třeba tolik, ale určitě je to důležité udělat, protože tam můžou být vidět věci, které by nebyly vidět žádnou jinou metodou a to je důležité. Super, děkuju. A je bezpečná mamografie vlastně i v průběhu těhotenství nebo je třeba lepší počkat? Co se týče prevence, tak v těhotenství se mamograf nedělá, protože přece jenom je to malá dávka záření, ale je to rentgenové záření, takže v těhotenství ta prevence málo kdy je potřeba. Prevence od 45 let je nastavená po 45. roku věku. Těch těhotných, které vydáváme na prevenci, je opravdu málo a dělá se eventuálně ultrazvuk. Když je samozřejmě nějaký problém, tak začínáme u těhotných ultrazvukem a mamograf se případně doplňuje třeba s odstíněním, respektive s takovým jako krytem na to břicho, aby jsme ušetřili miminko jakékoliv radiační zátěže. A je možné vlastně na tu mamografii chodit i s prsními implantáty? Je, určitě ano. Zase platí to, že těch informací tam nemusí být tolik, ale máme spoustu žen, kde ta mamografie byla zásadní, kdy jsme vlastně to nebyli schopni vidět ten nádor ničím jiným než mamografem. Dá se to udělat šetrně, implantátům se nic nestane a oni jsou opravdu velmi pevné a ta mamografie někdy ukáže velmi překvapivé věci.
Děkuju. A ještě se ptám, teda mluvili jsme o tom ultrazvuku, tak jestli byste nám mohla říct teda ten rozdíl a jako teda, kdy je vlastně vhodnější ten ultrazvuk nebo kdy je vhodnější ten mamograf, mm-hmm. bych se ptala. V podstatě je to o věku zejména. Ty metody jsou, nejsou konkurenti, jsou doplňující navzájem. Pokud jsem žena, která je do 40 let, tak na jakékoliv vyšetření, tak začínám ultrazvukem. Je to z toho důvodu, že ty prsa jsou takzvaně jako mladá, to znamená, že jsou relativně hutná a zároveň potřebujeme ušetřit tu dávku rentgenového záření, takže začínáme ultrazvukem. Mamograf si doplníme ve chvíli, kdy máme podezření na nějaký problém, protože zase nám to může ukázat něco víc. Pokud jsem žena, která je na 40 a zejména nad 45, začínám mamografem a ultrazvuk se doplňuje ve chvíli, kdy je tam nějaká nejasnost nebo právě ta hutná žláza nebo právě nějaký problém, tak aby jsme si těma dvěma metodama dali ten nález celý dohromady. Uh-huh. Super, děkuju. Tak a dostáváme se k druhému bloku, k příběhu vlastně paní Kataríny. Katarína vlastně teda, jak už jsme říkali, zadila mutaci BRCA1 genu pod své mamince. Tak ještě otázka na paní doktorku, než se budu ptát paní Kataríny, k čemu vlastně tenhle gen máme a co se stane teda, když dojde k jeho poškození a jak velké je riziko vzniku rakoviny prsu nebo vaječníku u žen teda mající tuhle mutaci BRCA1 nebo BRCA2 genu. Tohle je gen, který nějakým způsobem odpovídá za správné přepisování DNA. A my všichni bychom ho měli mít ve dvou správných kopiích. Jedna taková normální a druhá záložní. Ve chvíli, kdy mám takzvaný BRCA mutaci, tak jedna z těch kopií nefunguje, takže mám jenom jednu a nemám tu zálohu. Takže když tahle se poškodí během života, jakože nám v těle vznikají různá poškození, tak právě najednou ta buňka ztratí tu schopnost toho správného růstu a může se vyvinout v nádorovou buňku. Riziko nádoru u BRCA 1 pozitivity prsu je relativně vysoké, zhruba 60 až 80% podle různých prací. Zároveň k tomu může být rakovina vaječníků, která má tu pravděpodobnost o něčem co nižší, zhruba 40 až 50%, ale pořád to jsou hrozně velká rizika. Normální riziko v populaci rakoviny prsu je zhruba okolo 12%, takže tohle je velký nárůst a rakovina vaječníků je vlastně relativně vzácná. A pak existuje ještě gen BRCA 2, kde to riziko je o něco nižší a pak existuje ještě asi tak třeba dalších 20 genů, které jsou nějakým stylem spojeny se s vyšším nebo lehce zvýšeným rizikem různých nádorových onemocnění. Takže teďka vlastně se neupínáme jenom na ty BRCA 1, 2, ale pak máme CHECK 2, máme PTEN, máme PALP a jsou takové různé další geny, které se dají v současné chvíli otestovat, tak aby jsme věděli, kdo je teda v nebezpečí a koho máme hlídat více. Děkuju. A tak já se teďka obracím na vás, Kataríno. Jak jste zjistila, že byste mohla mít mutaci v tom genu BRCA1 a co vás vedlo k tomu jít vlastně na genetické testy? Já jsem si to vlastně nikdy nějak neuvědomovala, že jo, prostě rakovina se u nás v rodině neobjavila až vlastně dokud mě onemocněla moje mamina v 46. na rakovinu vaječníkov. A v nějakom tom procese maminého vyšetrování a léčby jej onkologička navrhla genetické testování, protože vlastně splňala podmínku, která vtedy byla, že vlastně může absolvovat bezplatné testování kvůli tomu, že mala vlastně rakovinu vaječníkov pod 50 rokov. Takže až na základě tohto jsme se dozvěděli, že mamina byla pozitivna tento gen. Mamina se to už teda nedozvěděla, protože vlastně výsledky nám přišly až po její smrti, ale tím, že vlastně já jsem nějak tak jako už mala tuto informaci a už to vo mně hlodalo, protože prostě pravděpodobnost tam nějaká byla, že jsme tři dcery a že určitě asi někdo z nás to zdědil, tak jsem se rozhodla, že prostě radšej chcem jít na testy těž, chci to vědět a něco s tím spravit, než to nevědět a celý život přemýšlet, či to může vypuknout. Takže vlastně nám bylo poskytnuté genetické testování těž zadarmo, jako zdravým pacientkám s mojimi sestrami, které jsem absolvovala ještě na Slovensku a vlastně dvě z troch jsme byly pozitivné na BRCA1 gen. Mm-hmm.
Jo, a tím se to vlastně, takže teda vlastně na popud té maminky, že vlastně onemocněla tou rakovinou vaječníku. A vy jste si sama nenahmatala nějakou bulku, nebo vy jste sama neměla žádné příznaky? No, aby toho nebylo málo, tak jsem si vlastně asi pár týdnů po maminej smrti právě nahmatala bulku a to tak nějak spustilo, že samozřejmě další šok, prostě smutok z jednej ztráty a zároveň nějaký strach z bulky, protože jsem se vlastně sama vyšetrovala, tak jsem zrazu věděla, že prostě toto ten minulý měsíc nebylo, teraz je. Takže som normálne zase navštívila svoju gynekologičku a vlastne od tej doby som bola v kontrole ešte v pravidelných, mala som vlastne pravidelné screeningy a magnetickú rezonanciu. Tá bulka teda bola tukového rázu, ale stále mi ju kontrolovali až vlastne do tej operácie, kedy mi bola vybraná a bola teda nezhoubná, ale ten prvý šok bol, že som si rád, čo ešte príde. Ale jinak to vlastně bylo na popud hlavně té maminy, která tedy tu rakovinu mala. Mm-hmm. A já se zeptám ještě, jak probíhalo to genetické vyšetření a co se teda vlastně dělo potom, kdy se zjistilo teda, že máte tu mutaci v tom genu BRCA1? Mm-hmm. Tím, že vlastně jsme mali už ty výsledky od maminy, tak normálně nás praktický lékař vypísal ku genetičke. A tam vlastně došlo k odberu krvi, kde jsme vlastně potom ty měsíce čekali na výsledky. A vlastně potom vlastně, jak jsem obdržela ty výsledky, tak jsme si s mojou genetickou sadli a prešli vlastně jednotlivé ty odporúčania, keďže jsem vlastně mala pozitivnou mutáciu BRCA1 genu, čo by bylo odporučené sledovať vlastně tak nějak celý život a mezi to, ono to je celkom jako dlhý list různých odporučení, ale prostě boli to jednotlivé pravidelné kontroly, či už mamologické ambulanci jedenkrát ročně, alebo prostě dvakrát ročně gynekologie oproti bežnej pacientke, která chodí jedenkrát ročně, třeba u nás na Slovensku ještě kedysi. Potom ale vlastně dvakrát ročně screeningy na střídačku magnetická rezonancia a ultrazvuk. Potom vlastně to byly takové ty základné věci, které ono, když se to dá, tak se to vlastně v rámci pár dní každý rok stihne a nezně to tak strašně. Ale potom byly takové ty horší věci, které v 25 rokoch úplně nechcete počuť a nechcete nad tím přemýšlet, ale to byly právě ty preventivné operácie. Najprv teda prsou a potom vlastně aj vaječníkou. Které teda jako radikálně zníží právě ty percenta a pravděpodobnosti rakoviny, které paní doktorka vzpomínala, na nižší než u běžné populace. A v neposlednom rade jsme ještě teda řešili moje případné těhotenstvo a možnost předimplantační genetiky, která by vlastně zabezpečila to, že by se vlastně embryí, které by se testovaly, by se tam vytěhla, vybralo embryo, které by bylo už iba zdravé a nebyl by nositel té BRCA mutace, takže vlastně umělé oplodnění tím pádem. Aha, to je zajímavé, to jsem nikdy neslyšela. Já mám jenom jednu technickou poznámku k paní Pavle. Mohla byste si prosím vypnout mikrofon, když nemluvíte? Já se totiž myslím, že je slyšet od vás taková ozvěna, tak jestli vás můžu poprosit. Jo, určitě. Aha, a kde to? Takhle na dolní lištičce. Jo, super. Tak já se ještě vrátím k paní Kataríně. Tak ještě teda, jestli byste nám mohla říct, jakou teda, jaké operace nebo jakou operaci jste absolvovala, jestli jste vůbec měla nějak na výběr, jak jste se vlastně potom cítila a kdo vám vůbec jako pomohl s celou tou situací se vyrovnat. Určitě. Já mám teda za sebou zatím tu prvou operaci preventivní a to byla oboustranná mastektomia. Teda odstranění prsních žliaz, absolvovala jsem to už vlastně v Brně, kde mám všechno vlastně teda z péči a já jsem nejprve mála prostě úplně jinak si plány samozřejmě, že až kdyby má děti,
a odkojím, tak půjdem až na tyto operace, ale v mém okolí se začala vyskytovat rakovina prsou zrovna aj u hodně mladých lidí, mladých žen. A já jsem si prostě v té chvíli povedala, že asi nechcem čekat, nechcem žít takovým tím stresem, že by som náhodou mohla dostat rakovinu. Tak a zrovna k tomu ještě jsem navštívila jeden váš workshop z Luna, který se vlastně zameriaval na prsa koule a byl to vlastně i s plastickým chirurgom. A v té chvíli jsem si říkala, no tak nic, tak využijem situaci a půjdem se spýtať, jaké jsou možnosti. A v ten den jsme se s panem doktorem dohodli, jak ta operácia prebieha, jak to vyzerá a dali jsme nějak jako slovo slovu a naplánovalo se to vlastně až nějak za 2 roky, protože vlastně ta čekačka na tyto operácie je dlhší. Ono je to vlastně hraděné pro tyto pacientky v pojišťovně, takže vlastně jsem trošku dlhšie čekala, ale ještě k tomu teda, co jsem mala na výběr, tak určitě to byla moja volba v tomto případě, protože to byla prevencia a já jsem jako do toho určitě chcela jíst. A co se týká ještě toho, že mohla jsem prostě po konzultaci s panem doktorem prostě si nějak tak jako zvolit, co je ideálna varianta prostě té operácie, té velkosti prs a tak. A v tomto jsem úplně dôverovala odborníkom a tak nějak jako tím, že vlastně mám dobré zázemí, dobrého manžela, který ma teda podporoval od začátku a na druhé straně nechával ma nějak jako keby se lutovat v té moje situaci, tak jsem mala hlavně v něm a v mojich sestrách oporu a teda jako úplně strašně dobré bylo to, že to byla operácia s okamžitou rekonstrukciou prsou, takže to na psychiku taky hodně, to na psychiku taky hodně pomohlo, že vlastně jsem mala hned nové prsy a vlastně po operaci. Mm-hmm, děkuju. A vajíčníky jste si pravděpodobně ponechala, protože v budoucnu jste mít děti. A tam se plánujete ten zákrok postoupit později, nebo jak to máte? Je to tak. Ještě teda jako ty děti plánujem a proto vlastně to ještě necháváme otvorené tu operaci a vlastně po konzultaci s mojou onkogynekologičkou v Masarykovém onkologickém ústave mi bylo doporučené tu operaci nechat nějak od 35. roku skôr k 40. roku kvůli tomu, že vlastně je to celkom zásah aj vlastně pro to tělo, aj pro ty hormony, takže vlastně je to v pláně. Mám tak nějak jako vlastně s touto operací jsem asi viac nějak zrozumená, protože to není až tak viditelná operácia a určitě je to v pláně. Moje paní doktorka mi to každý rok já nezapomně připomenout, že už mám čas na děti, takže ano, ano, počítám s tím. Tak jo, děkuju. A možná otázka, jak se máte nyní? Jak vlastně časté jsou ty vaše kontroly v tom Masarykově onkologickém ústavu a jak vůbec třeba probíhají? Mm-hmm. No, já jsem takto 2 měsíce po svatbě, takže mám se jak na obláčku, aby jsem se vrátila k tomu zdravotnému stavu, tak teraz prostě přicházejí otázky právě na to těhotenstvo, právě na ty děti, takže vlastně jsem to tak nějak začala konečně, by mi někteří povedali, riešiť, jaké jsou možnosti. Kontaktovala jsem reprodukční kliniku v Brně, aby jsem zjistila, jaký je ten celý proces, protože je to něco nové pre mňa, to jsem ještě nemala úplně prebádané. Takže momentálně teraz riešime tyto postupy a tak nějak to chcem brať krok po kroku, protože mi to přijde zase jako celkom komplexná záležitost, ale jsem strašně rada za tu možnost, že to je. Že prostě vím, že moje mamina by určitě taky, kebyže to v té době išlo, ty geny z toho vyťahla, aby jsme to nezdědili. Takže určitě jsem zvolila tuto variantu umelého oplodnění do budoucna. A ohledně těch mojich pravidelných kontrol docházím teda do Masarykova onkologického ústavu jedenkrát ročně na preventivnou onkologickou ambulanciu, kde mám právě sono brucha a prsou na střídačku s magnetickou rezonanciou raz ročně a potom vlastně mám ještě jedenkrát ročně
prehliadku u onkogynekologičky, kde mi zase kontrolují vaječníky a berou krv na onkomarkery. Mm-hmm. Děkuju. A ještě moje poslední otázka. Je něco, co vám tato zkušenost dala? Já jsem vlastně vždycky premýšlela, proč zrovna já, ale vlastně mě všetci povedali, že možná mám větší výhodu než někdo ostatní, který prostě nevědí o tom, že něco můžu v sebe nést. Takže já to berem prostě tak, že jsem si vědomá aspoň této části svého zdraví a určitě mi to dalo takový ten pocit, že kontrolujem svoje tělo, starám se o něho a ty prevencie se snažím fakt dodržovat, protože já to berem jako takovou moju misi. Já jsem zase takový člověk, který už když něco ví, tak už to nechce zanedbat. Takže určitě mám pocit, že nějakým způsobem už můžem ovplyvnit svoje zdraví. Samozřejmě je tam zase jako široké spektrum věcí, které nemůžeme ovplyvnit, ale aspoň v této části mám pocit. Tak to se mě moc líbí, takovýhle přístup k té prevenci, to je super. Tak jo, moc děkuju. A dostáváme se k dalšímu bloku, k příběhu paní Pavly. Takže když už umluvíme o zkušenosti, chtěla bych se nyní zeptat vás, když vám byly zjištěny vlastně ty změny v prsu, tak co se následně dělo a jak vlastně vaši diagnózu vnímala rodina? No, měla jsem první 3 dny pocit, že jsem vstoupila do nějaké černé díry. Vůbec jsem se s tím nevěděla rady, protože těch informací na internetu, já jsem si v tom takový pořádek, že jsem si říkala, že každá žena to má individuální, každá jsme jiná, jiný druh toho nádoru. Takže mi bylo doporučeno najít si nějakého onkologa, který mě teda poslal. Naštěstí teda mám onkologa od mojí velice dobré přítelkyně muže, ten mě poslal vlastně, řekl mi, co mě bude čekat, že prostě prso musíme uříznout. Ten mě poslal k mamární komisi, no a tam teda, myslím, že 4 lékařky rozhodly o té mastektomii. Moje rodina, no a to je takové citlivé téma, no. No, tak děti si myslím, že ve 12 letech ještě ani nemají ponětí, že někdo může umřít a navždy odejít, takže zvládli jsme to. Tak já se zeptám, jak se probíhala ta vaše operace vlastně. A když jste se dozvěděla podrobnosti o vašem onemocnění a o tom dalším postupu, to teda bylo na té komisi? Jo, na té komisi vlastně mi paní lékařky řekli, že se prostě musí odstranit tady s tím druhem nádoru, který oni vlastně z té biopsie, kterou mi udělali, tak to tam dešifrovali. Následně jsem si teda domluvila operaci ve Zlíně u pana doktora Jiřího Gaďka. Ještě jsem teda s dětma si odjela na týden k moři, kde jsem jim všechno vysvětlila, co se bude dít. No, no a vlastně v říjnu mi bylo odstraněno levé prso. Pak přišly výsledky z histologie a byla mi onkologem určena další léčba. No. Dobře, děkuji. A teďka mám ještě dotaz na paní doktorku. Vlastně jaké možnosti léčby té rakoviny prsu máme? Tak na prvním místě nejčastěji bývá léčba operační. Odstraňuje se buď část toho prsu. Ideálně vlastně čím menší je to ložisko, tím menší je ten operační výkon, tím menší je jizva a menší je potom ta asymetrie. Pokud se jedná o to, že máme třeba těch nádorů víc nebo v různých kvadrantech, nebo je to velké postižení, tak se musí ten prs bohužel odstranit celý. Zároveň se vyndává 1 až 2 uzliny z podpaží, takzvané sentinelové uzliny. V některých případech se jich vyndává víc, tomu se říká disekce axily nebo axilární exenterace. No a potom po té operaci vlastně na základě toho, co vlastně se zhodnotí všechny charakteristiky toho nádoru, zhodnotí se, jestli ty uzliny jsou postižené, kolik jich je postižených a jak moc a jak je ten nádor agresivní, tak podle toho se potom dává nějaká zajišťující léčba. Lokálně na tu oblast toho hrudníku se aplikuje záření, kterému se taky říká radioterapie, a potom vlastně celé to tělo se musí ochránit a tomu se říká systémová léčba, která může probíhat buď nějakými tabletkami, případně injekcemi, a
případně takzvanou chemoterapii, což je vlastně jakoby série cytostatických léků, takové infúzek, na které se jezdí zhruba půl roku. Mm-hmm. Děkuju. A paní Pavlo, tak jak to bylo u vás? Která ta možnost byla vlastně po té mastektomii zvolena? Tak mě bylo odebráno 14 sentinelových uzlin. Nádorovou buňku jsem měla v jedné z nich. Co jsem teda já od pana doktora Gaďka slyšela, tak říkal, že pokud z 9 odebraných ve 3 jsou ty rakovinotvorné buňky, tak již se volí chemoterapie. Takže tu jsem naštěstí podstoupit nemusela, ale ozařování nebo tu radioterapii, tak tu jsem podstoupit musela, 25 ozářek. No a teď vlastně jsem v péči onkologa, kdy docházím každé 3 měsíce na kontrolu. Každý den beru ráno lék tamoxifen, jo, je to nějaký hormonální lék, myslím, teda doufám, že neříkám nějaký nesmysl. No a po 2 letech vlastně, které uplynou teď, tak budu docházet na kontroly co půl roku. Jo, stran toho prsu, té plastické chirurgie, kdy vlastně jsem si zvolila cestu tu, že vytváříme nové prso z laloku, deep lalok se tomu říká. Já jsem si nechala odstranit zádový sval latissimus dorsi, který mi všili místo prsa a teď docházím na doplnění vlastním tukem, kdy vlastně na jednu operaci může pan doktor doplnit 180 ml toho tuku. Teď v pátek zrovna půjdu na 3. operaci v řadě a ještě mě asi v lednu čeká další. Jo, takže právě prso jsem si musela zmenšit, protože jsem měla své od přírody poměrně velké, no a zvolili jsme tady tu metodu. Mm-hmm. Dobře, tak jo, takže bude to vlastně chodit ještě na tady to doplňování a u toho probíhají i teda kontroly, nebo na ně jste zvána nějak jindy? Kontroly stran teda onkologa probíhají každé 3 měsíce pravidelně. Vždycky to plánujeme tak, ať to vyjde po té operaci, aby viděl ten progres, jaký je postup. A jako plastická chirurgie to už je asi, to už bylo moje rozhodnutí dát se tady tou trnitější cestou, než cestou jedné operace a mít silikonové výplně. No. Mm-hmm. Dobře, děkuji moc. A naším vlastně posledním blokem je, budeme se věnovat samovyšetření. Pokud vlastně nevědí naši diváci, naše divačky, jak na to, tak na našich webových stránkách www.luno.cz se můžete podívat, jak na to. A já se zeptám našich pacientek, vlastně jestli se vyšetřovali teda ty svá prsa ještě před zjištěním těch svých diagnóz, jestli jste si vlastně dělali to samovyšetření těch prsou. Tak začneme paní Pavlínou. No, já jsem si nedělala žádné vyšetření prsou, brala jsem to kdysi velice na lehkou váhu, ani jsem to téma nesledovala. Jako opravdu by mě ani ve snu nenapadlo, že mě něco takového potká. No, takže nedělala jsem si samovyšetření a jsem ráda, že teda se to odhalilo včas a že je to, jak to je. Mm-hmm, děkuju. A paní Katarína? Já jsem začala s samovyšetřením vlastně až po tom, co vlastně mamina mala rakovinu. Předtím těž, prostě člověk je v pubertě, nějak to úplně si nepřipouští, že by to se týkalo mladších lidí, takže až potom těž. No. Mm-hmm, děkuju. Paní doktorko, teďka otázka na vás. Jak často by si teda ženy svá prsa měly samovyšetřovat a jak vlastně na dotek rozpoznám tu mléčnou žlázu a bulku, která tam nepatří? Jaká je vlastně rozdíl v té struktuře? No tak jak často by si měly samovyšetřovat? Já myslím, že když se čas od času samovyšetří, tak je to jako skvělý. Jo? Luno a my všichni v těch oficiálních dokumentech samozřejmě doporučujeme zhruba jednou za měsíc. Je to jako perfektní mít na to nějaké stanovenou poučku, třeba právě po skončení menstruace, když ty prsa jsou taková nejměkčí, nejméně bolestivá, nejméně hrbolatá. Ale když aspoň čas od času jako ta žena se na ty prsa sáhne a ví, že tam teda není nová koule, tak je to taky úspěch. Mě vždycky pacientky říkají, že to nedělají, protože by to stejně nepoznali. Tak já bych ráda ubezpečila, že to všichni poznají.
pokud ty svoje prsa je trochu maličko aspoň znají, tak vlastně poznají, že tam je něco nového. Je to většinou tak, že když mám ty svoje prsa, která jsou jako normální, tak je tam taková, říkám, jako rozsypaná kukuřice. Když máte kukuřici z konzervy, tak je to taková konzistence. Jsou tam takové malé kuličky a jsou na všech různých místech. Najdete jich tam jako 50 nebo 100. Ve chvíli, kdy tam je něco jiného a je to třeba jako oříšek, tvrdostí, velikostí a nezmizí to po menstruaci, tak je to vždycky něco, co by se mělo nějakým stylem okouknout nějakým specializovaným vyšetřením, ultrazvukem, mamografem. Mm-hmm. Ale opravdu každý pozná. Takže ta bulka by byla tvrdší. Byla by tvrdší, byla by o něco větší a jako byla by opravdu v místě třeba, kde to tam předtím nebylo. Jo? A pokud ty svoje prsa trochu znáte, tak to jako poznáte. Mm-hmm, tak jo, děkuji. A proč je vlastně vhodný to prsa vyšetřovat až po tom skončení menstruace? Ty prsa jsou nějak jiná před a po menstruaci? Prsní žláza je taková vlastně jako houba, která natahuje vodu před menstruací vlivem hormonálních změn. Takže před menstruací je ta houba jakoby nacucaná a tím pádem je tvrdší, hrbolatější a bolestivější. To znají všechny ženy jakoby premenstruační syndrom. Ve chvíli, kdy jsme po menstruaci, tak ty hormony opadnou dolů a ta houba se jakoby vyprázdní a je tím pádem měkčí, podajnější, nebolestivá a ty bulky tam vlastně té normální žlázy vlastně nejsou tak výrazné a naopak bychom poznali, když tam je něco, co není mléčná žláza. Mm-hmm. Děkuju. A co v těhotenství, když mají vlastně ty ženy ty prsa větší, zdůřelá právě kvůli tomu těhotenství, tak dá se i v tomhle období poznat ta bulka a jestli se vůbec léčí ta rakovina prsu i v tom těhotenství, popřípadě jestli ta léčba může ohrozit ten plod? Těhotenství nádory prsu jsou relativně vzácné, ale o to jsou nebezpečnější a agresivnější. Ty prsa se mění a to je trošku vždycky problém, protože žena, když se něco nahmatá, tak si myslí, že to jenom ta zdůřelá mléčná žláza, gynekolog řekne, že to je v normální těhotenství a tak někdy může dojít k nějakému prodlení. Já myslím, že tam platí hodně to podobné, o čem jsem mluvila předtím, pokud ty prsa jsou plus minus symetrická, plus minus pořád stejná a jsou tam ty těch kuliček, jak nahmatání jako mnoho, tak to většinou nic nebývá, ale ve chvíli, kdy je tam něco nového, na co ta žena jako není zvyklá a co jí přijde divné, jednostranné, netypické, tak je lepší 20krát vyšetřit, než přijít jednou pozdě. To je taková asi naše poučka a to je takový vzkaz, který bych chtěla mít. Radši klidně přijďte 20krát zbytečně, my nikoho nikdy nevyhodíme, nikomu nevynadáme, než jednou pozdě. Co se týče léčby v těhotenství, tak vlastně věda se hrozně posunula a my vlastně v téhle chvíli jsme schopni léčit i nádor prsu, pokud je žena těhotná. Dokonce chemoterapie se dá podávat už od druhého trimestru, čili ve chvíli, kdy se končí nějaký ten třetí měsíc, tak může dostat žena chemoterapii a ty děti jsou v pořádku. To je prokázané, ví se to, jsou dlouhodobě sledované a vlastně jsou to schopné zvládnout. Takže v žádném případě není nádor prsu třeba indikací k tomu, aby šla žena na potrat. To už dávno neplatí. Mm-hmm, děkuju moc. A když žena onemocní rakovinou prsu v mladém věku, může poté otěhotnět? Máme spoustu miminek narozených po léčbě prsu, máme ženy, které mají 2-3 děti po léčbě nádoru a jsou úplně v pořádku. Samozřejmě je tam potom nějaká hormonální bouře, ty ženy jsou sledovány, nicméně těch dětí, které jsou narozené a jsou v pořádku po úspěšné léčbě a jsou vlastně žena pokračuje dál ve svém životě, tak jak si to plánovala, je spousta. Mm-hmm, tak to je skvělé. A tak paní doktorko, moje závěrečné otázky na vás. Jaká je tedy prevence, aby ženy tedy měly zdravá prsa? Co ještě kromě toho samovyšetřování můžou udělat vlastně? Aha, no, já myslím, že vyvarovat se těch rizikových faktorů, jo? Nekouřit, nepít moc alkoholu, vyvarovat se stresu, to se tak jako hezky říká, špatně dělá. A vlastně nějak starat se o sebe asi. Mm-hmm, děkuju. A ještě otázka na naše pacientky. Jak vlastně ty vaše diagnózy ovlivnily pohled na ty vaše prsa a na tu prevenci celkově? Tak začneme paní Katarínou. Jak jsem vzpomínala, já jsem potom, co jsem přestala se pýtat otázku proč, tak jsem to vzala prostě jako úkol, který je mojou součástí. A
Určitě vlastně i to mi pomohlo přijat prostě moje nové prsa, cítit se ženský a některý moji známí to berou, že jsem měla vlastně plastiku zadarmo a že můžem být ještě vděčná. Takže já jsem asi tím, jak jsem se aj nastavila potom mysl, tak jsem to tak prostě aj přijala. Je pravda, že určitě já jsem měla zase jinakší pozici, než třeba někdo, kdo už třeba si tou rakovinou fakt prošel. Já verím, že jsem aspoň mohla prostě si takto ovlivnit své zdraví a prostě prevencia. Já verím, že to prostě nikdy nebude klišé, že prostě je to fakt jako kluč k tomu prostě zdravému životu. Já to prostě tak mám a snažím se to tak nějak vštěpovat do ostatných. A jsou lidé, kteří mi prostě povedí, radši nevědět a tvářit se, že to prostě nějak jako, keď to nebudem kontrolovat, tak to tam nebude. Ale já se to snažím do všetkých vštěpovat a někdy se to podarí, někdy ne, ale určitě mě to prostě změnilo ten pohled na to, že je to důležité. Děkuju. A paní Pavlo, jak vám teda to ovlivnilo pohled na vaše prsa a na prevenci celkově, ta vaše diagnóza? No já bych začala tou prevencí, protože si myslím, že ta osvěta, když teda se mě ten problém začal týkat, tak kolem mě o tom celkem nikdo nic moc nevěděl. Jo, takže si myslím, že ta prevence ještě není u nás na takové úrovni, aby se o ní mluvilo, jo, aby byla, ještě si myslím taky, že by asi měly být na prevenci vyzývány i mladší ročníky třeba, než jsem byla já, jo, protože jsem potkala za ty dva roky spoustu dívenek mladšího věku, které tady tu nemoc mají, měly, jo. A jak to ovlivnilo pohled na má prsa, tak já jsem byla ten typ, který měl celý život veliká prsa a vždycky jsem si říkala, že až budu v přechodu, že si je budu muset nechat zmenšit, tak se na to taky dívám s humorem, že teda aspoň už to mám za sebou, no. Teda doufám, že už to mám za sebou, že jsem si vybrala, no. Tak já vám děkuju a teďka bychom přešli teda na dotazy z aplikace Slido, vlastně od diváků. Tak, první otázka, ta bude asi na paní doktorku. Co dělat, když si najdu bulku? Od paní Karolíny. Tak záleží trochu na tom, kolik je paní Karolíně let. Pokud je paní Karolíně 25 nebo 30, tak první věc, která je asi dobrá, je počkat po menstruaci, protože většina těch bulek zmizí. Tím pádem se pak můžu uklidnit, ale ve chvíli, kdy ta bulka buď přetrvává, nebo se to opakuje, nebo mám z toho divný pocit, tak potřebuji zajít za svým praktickým lékařem nebo gynekologem. Ten mi napíše doporučení, takzvanou žádanku, a já se s tou žádankou objednám na nějaké specializované pracoviště. Pokud mám nález nějaký, mám nějaký problém, tak většina těch pracovišť by měly dát termín zhruba do 14 dnů, aby vlastně nedošlo k nějaké prodlevě. Pokud je to žena starší, pokud je paní třeba 65 a má novou bulku, tak by se měla objednat hnedka, nečekat po menstruaci. Mm-hmm, děkuju. Já ještě technicky dotaz, jestli paní Pavlo, byste se smohla ten mikrofon, já vás tam slyším, super, děkuju. Další, to bude asi zase na paní doktorku, jestli se může rakovina prsu vrátit? Může se vrátit, je to relativně vzácné, je to v nějakých, je to, jakoby do oblasti té hrudní stěny nebo do toho prsu operovaného, jsou to řádově procenta, zhruba 2-3% je pacientek, kterým se to vrátí. A potom vlastně u každého nádorového onemocnění je riziko to, že vlastně ty nádorové buňky se můžou uchytit někde v jiných orgánech. Tomu se říká takzvané metastázy, metastatické postižení. A ta šance tam jakoby je, není veliká, ale je, tak je potřeba právě proto být sledován. Mm-hmm. Děkuju. Paní Daniela se ptá, jestli mohou rakovinou prsu onemocnit i muži. No, bohužel můžou, nejčastěji to jsou muži staršího věku, třeba okolo 70, 80, ale máme několik mladých pacientů, třeba i okolo 30, 35 let. Takže muž, když se nahmátne novou bulku, která tam dřív nebyla, která se mu zdá tvrdá, nepohyblivá, tak je důležité, aby byl vyšetřen úplně stejně jako žena. Mm-hmm. Ale je to vzácné, jich opravdu málo. Takže ani muži nezapomínejte na svá prsa.
Tady další anonymní dotaz. Ráda bych se zeptala, jak to pak funguje s výživou dětí u maminek, které nemohou kojit. Jsou například po mastektomii. Děkuji. Máme ženy, které jsou třeba po jednostranné mastektomii nebo jednostranné operaci a záření, tak ty většinou kojí z druhého prsu. Pokud žena nemá prsa žádná, tak existuje strašná spousta moderních preparátů dětských výživ, které to mléko relativně plnohodnotně nahradí. Stejně jako spousta žen, které nemůžou kojit z normálních nějakých svých příčin, tak ty děti hlady nezemřou a většinou najdeme pro ně nějaký systém. Mm-hmm. Tady takový odbornější dotaz. Jaké má kouření vliv na vznik rakoviny prsu? Jak je to propojené? Kouření obsahuje velkou spoustu různých karcinogenních látek cigaretovém kouři, v tom tabáku spáleném. Jsou desítky až stovky různých organických sloučenin, které právě pronikají do buněk, nějakým stylem zasahují do jejich genetického materiálu, způsobují takzvaný oxidativní stres, volné radikály a to všechno vlastně přispívá k poškození DNA ve chvíli, kdy to poškození DNA se stane na místě, kde je nějaký gen, který je zodpovědný za růst, tak ten růst se může odbrzdit a ta buňka se stává nádorovou. To se stává teda běžně v těle, ale pokud je to ve velké míře, když se vystavují toxickým vlivům, tak vlastně to poškození těch je tolik, že to ten imunitní systém nám nestačí zpracovat a ta rakovina nám přeroste přes hlavu, ty nádorové buňky. Mm-hmm. Děkuju. A jestli nějak souvisí používání antiperspirantů s rakovinou prsu? To nebylo nikdy prokázáno. Mm-hmm. Ale to je takový mýtus, to neslyším to poprvé. Dneska. Jo, jo. Říká se o hliníku. Já se přiznám, že my si vlastně jsme vystaveni tolika potenciálně toxickým věcem všude okolo nás, že to bychom se museli zbláznit. Ten antiperspirant prostě spadá do té šedé zóny, kdy asi to trošičku není úplně zdravé, nicméně přímý důkaz, stejně třeba porovnání s tím kouřením, tam opravdu jako nemáme. Jo, takže asi bych se nebála antiperspirantů a pokud máme obavy z toho, že to způsobuje rakovinu, tak pojďme zvolit něco, co nemá v sobě ten hliník, to aluminium a zvolte něco přírodního a můžeme se tomu vyvarovat. Mm-hmm, děkuji. Tady další anonymní dotaz, jestli platí, že když mám větší prsa, mám také větší riziko nádoru. Neplatí. Měl by gynekolog při pravidelné prohlídce také zkontrolovat pohmatem prsa? Má bývalá gynekoložka to neprováděla, jen se vždy zeptala, zda provádím samovyšetření. No, to je taková dvojsečná otázka. Někteří gynekologové to dělají a dělají to dobře. Někteří gynekologové to nedělají a vůbec to nevadí. Mně vždycky přijde, že ten gynekolog ty moje prsa by viděl jednou za rok a nezná je, a takže vlastně neví, co v tom hledat a neví, co v tom je vlastně všechno normální. Ve chvíli, kdy ty svoje prsa znám já, tak nepotřebuji gynekologa na to, aby mě zkontroloval a ve chvíli, kdy budu mít problém, tak potom budeme řešit ten konkrétní problém a půjdeme hlavně na ultrazvuk potom. Mm-hmm. Každopádně o gynekologa vlastně o to můžu požádat, aby mě to naučil, když tak to samovyšetřování. Určitě, ale já si myslím, že ty vaše instruktážní videa jsou třeba jako zábavnější o něco, než s gynekologem. Tak snad jo. Další dotaz, jestli je cysta před stupněm rakoviny prsu? Není, cysta v žádném případě není riziková, cysta je hormonální měchýřek s tekutinou, který se někdy objeví, někdy zmizí, nic to neznamená, rizikový to není. Mm-hmm. Tak a dotaz od paní Petry. Zdravím, jen bych chtěla moc poděkovat, že tohle všechno děláte, je skvělé vědět o možnostech prevence. Jo, tak paní Petra nám jen děkuje. Super, děkujeme. A tady dotaz od anonymní. Může být mastitida předzvěst rakoviny prsu u bezdětné ženy? Obecně ne. Zánět se v prsu může stát i u ženy, která nekojí. Nejčastěji záněty jsou při kojení, ale každé podzim, jaro vydáváme spoustu žen se záněty v prsu. Stejně jako se vám zanítí krk nebo prst, tak se prostě někdy zanítí prst.
v takových jako speciálních případech teď máme několik vlastně pacientek, které měly zánět, který možná byl zánět a možná ne, a nakonec pod tím byl skovaný nádor, ale řekla bych, že je to spíš jako vzácná záležitost. Spíš prostě zánět, který se zaléčí klasickou léčbou antibiotiky a nemá další následky, tak není předzvěstí nádorového onemocnění. Mm-hmm. Tak další anonymní dotaz. Kamarádky maminka měla rakovinu prsu ve 45 letech. Jaké má kamarádka možnosti se dojít vyšetřit na Brcageny a jestli je to zdarma? Jo, já moc děkuji za tenhle ten dotaz, protože to je hrozně důležitý. My jsme se s paní Katarínou vlastně nepobavili o to, respektive ona měla jasné, že teda maminka byla nemocná, ale vlastně je spousta žen v populaci, které mají rodinnou zátěž ve smyslu maminka v 45 letech, teta ve 40 letech, babička v 35. A tyhle všechny ženy by měly být geneticky vyšetřeny nebo minimálně zkonzultovány na genetickém pracovišti. Prakticky se to dělá tak, že dojdu na gynekologii, nechám si dát doporučení na genetickou konzultaci. Pracovišť je po republice spousta, takže tam se objednám a ten genetik se mnou se píše takový dotazník a dokument a na základě toho spočítá nějaké riziko a určí, kterým typem toho genetického testování mám být otestována. Pokud nejsem moc riziková, tak to může být třeba takový jako krátký genový test, který je nutno uhradit, který stojí asi 1200 korun, nevím, jestli se to změnilo teďka. Případně potom u žen, které opravdu jsou rizikové a je tam velké podezření, že nějaká genetická mutace je, tak u těch to jde na pojišťovnu a dělá se takzvaná kompletní sekvenace a dělá se opravdu vyšetření všech těch možných genů. Důležitý je to vědět proto, že tyhle ženy, které by nakonec z toho vypadly, že opravdu mají nějaký gen, tak potřebují být sledovaný něčím jiným než ultrazvukem a samovyšetřením. Potřebují chodit na magnetickou rezonanci, tak jak vzpomínala paní Katarína. Takže proto já potřebuji vědět, jestli jsem nosička BRCA mutace nebo ne, abych chodila na prevenci, která opravdu je přínosná, která to opravdu uvidí, protože ultrazvuk to mnohdy nevidí u těchto z těch pacientek. Takže vlastně řešit to tedy s gynekologem. Řešit s gynekologem nebo praktikem, zase vydá doporučení a odešla na genetiku. Mm-hmm, dobře, tak já doufám, že jsme to zodpověděli. Pokud maminka prošla léčbou nádoru, ne však konkrétně nádor prsu, mám se raději více zaměřit na samovyšetření? Je zde zvýšené riziko? Tak tady by asi záleželo, jaký byl to teda nádor. Přesně tak, závisí na tom, co to bylo za rakovinu. Pokud to byla rakovina kůže, tak ta trochu dědičná může být, ale ve většině případů není. Asi opravdu záleží, co to bylo. Myšleno, že když už asi někdo jednou měl rakovinu, jestli u něj asi zvýšený riziko asi všech rakovin, si myslím, takhle je to asi myšlený. U většiny pacientů se ten člověk táhne rakovinu jednu. Samozřejmě jsou pacienti, kteří mají těch nádorových onemocnění víc, ale to je, to nám teďka vlastně stoupá tím, jak se nám zvyšuje doba přežití, ale pořád to jsou jako relativně malá čísla. Pokud je to teda dcera té pacientky, tak platí všechno, co jsme říkali, zdravý životní styl, preventivní prohlídky a pak prevence v souvislosti teda s tím nádorem, co měla ta maminka, jestli to je genetické vázané, není. Spousta věcí geneticky vázáno není, to je potřeba taky říct. A určitě samovyšetřením se nic neskazí. Samovyšetření důležité. Existuje souvislost mezi dlouhodobým užíváním hormonální antikoncepce a vyšším rizikem vzniku rakoviny prsu, či naopak, že by antikoncepce vznik mohla potlačit? Antikoncepce je báječná věc a je známá zhruba od nějakých 60. let a ty první preparáty, které byly, tak rizikové byly opravdu. Takže to riziko tam stoupalo. U těch moderních preparátů to vypadá na velkých studiích ze zahraničí, že to riziko nezvyšuje. Je to samozřejmě otázka, my zatím vlastně nevíme, protože ta populace, která tu antikoncepci brala v tom mladém věku, nám ještě nedorostla ani screeningových mamografií, takže uvidíme, co to udělá, ale zatím to vypadá, že hormonální antikoncepce by ten nádor prsu ovlivňovat nutně neměla. Mm-hmm. Jestli ještě můžeme do toho to skočit. Já vlastně jsem v rámci kdyby takové prevencie mala právě užívat antikoncepci a prevenci rakoviny vaječníků teda. A protože mi to bylo vlastně vysvětlené, že to tak nějak jako kdyby potlačuje tu funkci, takže vlastně potlačuje nějaké procesy v rámci ovulace a tak.
Takže právě vždycky se dostaneme do také diskuzie mezi ženy, které mi tvrdí prostě, že to je špatně, že vlastně tolko roku užívám antikoncepci a zase některý, že prostě jako je to právě jedna z těch variant, jak se taky chránit, no. Takže mě to třeba bylo doporučené. Jo, ta otázka byla na prsa, co se týče vaječníků, tak je tam jakoby snížený výskyt. Na druhou stranu ta genetika vaše je jako tak silná, že ta antikoncepce plus nebo mínus stran třeba prsou úplně nehraje velkou roli. Ale u těch ovaječníků, pokud vám to doporučili, tak si myslím, že to samozřejmě může jakoby pochránit v tuhle chvíli pro vás. Tak jo, děkuju. A ještě tady dotaz paní Ivety na to genetické vyšetření, asi na tu BRCA 1, BRCA 2 mutaci, z čeho se dělá, jestli z krve? Většinou z krve. Tak jo. A teďka nám tady přibyl ještě jeden dotaz. Jaká přesně je spojitost mezi rakovinou prsu a vaječníku? To je asi myšleno teďka u té mutace, si myslím. Aha, biologicky to asi přesně nevím. Jsou to v podstatě geny, které hrajou nějakou důležitou roli na těch buňkách, těch konkrétních orgánech, ale jak to přesně funguje, to asi bychom potřebovali do nějaké literatury. Tak jo. Můžu se zeptat paní Kataríny na něco? Jo, určitě. Bylo pro vás těžké se rozhodnout se jít otestovat, protože mě třeba spousta žen říká, že to nechtějí vědět, jestli jsou BRCA pozitivní nebo ne, přestože vědí, že mají v příbuzenstvu třeba pozitivní maminku, tetu, někoho. Já jsem určitě do toho chcela jíst, ale byly jsme dvě sestry, které išly do toho. Jedna sestra nechcela, tam se to dodělávalo až potom, protože prostě ta je z jiného soudku a prostě verila, že to nechce vědět, že prostě byla ta fatalistka. Já jsem právě to chtěla. Jo. Děkuju. Tak jo. Jo, a tady jestli může být umělé oplodnění viníkem rakoviny prsu. To je taky velká kontroverzní otázka. Zase zabývala se tím spousta studií. Z těch vychází, že to souvislost nemá. My v té praxi vidíme někdy, že vlastně v té historii mladé ženy s nádorem prsu nějaké umělé oplodnění je, ale jak to opravdu je, to jako asi úplně nevíme. Ty studie každopádně hovoří o tom, že to rizikové být nemá a dokonce se vzrůstajícím počtem cyklů, tak to riziko se nějak jako snižuje rakoviny prsu. To je to, co se píše. Dobře, děkuju. Tak jo, žádné otázky už tady nemáme, takže moje úplně poslední otázka pro všechny z vás. Je něco, co byste našim divákům chtěli vzkázat? Tak začneme paní doktorkou. Já bych chtěla vzkázat to, že zdraví každého je v našich vlastních rukou a že to za nás nikdo neudělá. Takže pokud se o sebe budu dobře starat, tak pro sebe udělám maximum, abych zůstala zdravá a případně pokud by se něco našlo, tak se to jako najde včas. Takže ta prevence, kterou třeba propaguje LUNO, je výborným nástrojem k tomu, aby se každý mohl za to svoje zdraví jako sám být sám za sebe. Tak jo, děkuju. Poprosím paní Pavlu. No já to mám ve dvou rovinách. V té emocionální bych vzkázala všem holkám, ať se mají rády, ať jsou pro sebe na prvním místě a v takové té praktické opravdu, ať se chodí na prevence, ať se pozoruje jakákoliv změna na těle a ať se o sebe holky hezky starají. A moc vám děkuju. Děkuju taky. A paní Katarína? Já už to jen tak dodám, protože vlastně to důležité bylo určitě povedané, že je to prostě důležité, ta prevence a aj napriek tomu třeba, že když jsme si vypočuli nějakou špatnou zprávu, tak berme, že to prostě je iba malilinkatý problém oproti tomu, co by mohlo prostě prísť, ak by sme tu prevenciu neriešili a snažili sa to nějak ignorovať. Zdravie máme len jedno a prostě jako keby je to fakt na nás sa o něho starať a být šťastný takto, no. Takže určitě moc děkujem, Luno, co robí. Vlastně mě
mě těž tak to pomohlo úplně až do toho konce zdravého, doufám. Takže že moc děkujem za všechny tyto aktivity a doufám, že to prostě někoho přesvědčí a budem strašně ráda, když nám udělají vědět, či prostě mají nějaké dotazy, alebo či to pomohlo prostě. Tak já moc děkuju. Tímto jsme se vlastně dostali nakonec do pravdy o prsou. Já bych teda chtěla ze všeho nejdřív poděkovat našim báječným hostům, paní doktorce Petře Štajerové, dále paní Pavle Sadílkové a paní Kataríně Kepák. Moc děkuju, že jste byli našimi hosty, že jste si udělali vlastně čas a přijali naše pozvání do cyklu debat Pravda o. A myslím si, že věřím, že vaše znalosti, jak z pohledu vlastně lékařky, tak z pohledu pacientek, byly pro mě i pro naše sledující velkým přínosem. A děkuji i vám, milí diváci, že jste se k nám dnes připojili. Snad jste zodpověděli většinu vašich dotazů a pokud se vám dnešní pravda líbila, nebo vám třeba část uniklo, tak vlastně záznam najdete na našem Facebooku a YouTubeovém kanále. Pokud se i vám naše vlastně práce líbí, pokud vám připadá smysluplná, tak nás můžete podpořit. Můžete nás podpořit na našem charitativním e-shopu a nebo přes platformu karojme.cz. A budu taky moc ráda, když vlastně nás budete sledovat na sociálních sítích, a to ať už na Instagramu nebo Facebooku. Případně se můžete přihlásit k odběru našeho newsletteru. A nebo taky najdete spoustu infografik, například jak si samovyšetřovat prsa právě na našem webu www.luno.cz. A ještě jednou vám teda všem děkuju, děkuju i všem za přízeň a přeji hezký zbytek večera. Nashledanou. Nashledanou, děkujeme za pozvání. Děkujeme. Nashledanou. Naschle.